Já vás vítám u našeho nového videa. Jak už napovídá obsah stolu, tak tentokrát to bude na naše VDP produkty. Mám tu jak venkovní jednotku, tak vnitřní jednotku. To znamená, že se v závěru videa podíváme i na konfiguraci, aby ty jednotky spolu komunikovaly a zjistíte, že to nastavení je opravdu jednoduché. Jako první se podíváme na venkovní jednotku, je to tedy jednotka VTO 2211G-VP. Za pomlčkou to dvojité V značí to, že jednotka má Wi-Fi. Jak už můžete vidět, je tam jedno tlačítko a čtečka karet. Podíváme se tady dovnitř. Jako první dostanete jednotku a když odhodíte ten plastík, tak dostanete i montážní boxík, abyste si mohli přidělat někde venku na zeď, a dostanete i takovýhle pytlíček. V pytlíčku potom najdete jednak fousky, které připojíte ze zádu do jednotky. Slouží k tomu, abyste si připojili například napájení pomocí 12V zdroje, ale samozřejmě jednotka disponuje i PoE napájením a zároveň slouží k tomu, abyste připojili dveřní kontakt. Dále zde nalezneme hmoždinky a šroubky, nějaký instalační manuálek a prohlášení o shodě. Když se potom koukneme blíže na tu jednotku, když si ji rozbalíme, tak jak jsem říkal, 2 megapixelová kamera, jedno tlačítko hardwareové, žádné dotykové a čtečka karet. Na zadní straně potom naleznete takovéto 2 výlisky a temper tlačítko. Do těch 2 výlisků patří právě ten montážní boxík, který mačká i to temper tlačítko. Když se potom podíváme pod tento kovový kryt, tak tam nalezneme jednak konektor RJ45 a také konektor právě na připojení těchto káblíků. To by bylo k té venkovní jednotce. A teď se tedy podíváme na vnitřní jednotku, kterou je VTH 5441G. Je to 10palcový dotykový monitor, do kterého si můžete dát například i SD kartu, která může mít maximálně 64 GB. Podíváme se dovnitř. Jako první tu máme zase monitor. Máme tu takový instalační plíšek, díky kterému ten monitor jste schopni přidělat třeba i na zeď. Ten vypadá takto. A máme tu zase pytlíček. V pytlíčku máme fousky, které můžete zase využít buď to pro nějaké napájení, nebo pro alarmové vstupy nebo výstupy. Máme tu takovouto kostičku, která zaručuje vlastně napájení tomu monitoru přes 12V, ale samozřejmě můžete zase využít PoE napájení, to je na vás. Jsou tu hmoždinky, šroubky, zase instalační manuál a prohlášení o shodě. Když se potom koukneme blíže na ten monitor, tak jak už jsem říkal, má 10 palců, ta obrazovka je dotyková, proto tady nejsou žádná další tlačítka. Ze zádu potom můžete vidět zase konektor pro připojení těch drátků. Tady je potom konektor RJ45 a konektor pro připojení zdroje. Co tedy k té instalaci budeme potřebovat? Budeme potřebovat switch, nejlépe s PoE napájením, aby nám jednotky napájel a zároveň nám distribuoval síť. Budeme potřebovat 2 UTP kabely na propojení a samozřejmě budeme potřebovat ty 2 jednotky. Takže si to pojďme zapojit. A když už to máme zapojené, tak jenom počkáme, než se nám jednotky zapnou.
Tak, a teď, když máme obě dvě ty jednotky zapnuté, tak se můžeme podívat na nastavení. Tak, nejdříve si tedy musíme inicializovat VTH. Zvolíme si správnou zemi. V našem případě je to tedy Česko. A zvolíme si jazyk. Já si to nechám v angličtině, protože jsem na to zvyklý, ale samozřejmě vy si můžete zvolit češtinu nebo slovenštinu. Zvolíme si, pro jaký typ instalace vlastně to VTH budeme používat. Já ho budu používat v nějakém rodinném domě a zvolím si First Time Config, jakože to budu konfigurovat na poprvé. Momentálně si musím nastavit statickou IP adresu, potom co se Tak, teď už můžu si nastavit statickou IP adresu, protože tady nemám žádný DHCP server, například to nechám na 56. Zvolím další, nastavím si vlastně heslo toho zařízení a nastavím si nějaký e-mail, který využijete například při obnově hesla, pokud ho zapomenete. Vidíte, že tam můžete nastavit cokoliv a ono vám to veme. Teď si musím nastavit heslo pro tu venkovní jednotku. Tam si tedy nastavím například takovéto heslo, samozřejmě ho musím zopakovat. Abych se náhodou někde neuklikl a dám další. Teď už mi to vyhledává vlastně ty zařízení, která jsou na síti. Nejdřív si tedy inicializuji to VTH a potom si inicializuji i to VTO. Obě dvě zařízení mám inicializované, tedy teď mi stačí kliknout pouze na Next. Momentálně si VTH zjišťuje nějaké informace od toho VTOčka, které já teď kliknu na upravit, abych si u něj upravil IP adresu, kterou si můžu nastavit například na 66 a nastavím si čas. Tedy dnes máme 20.7. 2020 a kolik máme hodin? 15:05. Takže už aspoň víte, kdy jsme video natáčeli a kliknu na OK. Momentálně mám tedy nastavené VTOčko jako hlavní. Pokud bych něco nastavil špatně, můžu kliknout na Change a to nastavení si změnit. A teď už kliknu jenom na Banking Config a probíhá mi konfigurace, kdy musím počkat, než mi to dojede do 100. Ta venkovní jednotka se mi mezi tím restartuje, aby si natáhla vlastně to nastavení. A když počkáme dostatečně dlouho, tak momentálně můžete vidět, že už jsou jednotky spojené. To vám prozradí takové ty dva moniturky za sebou. Vedle ta ikona znamená, že máte vloženou SD kartu. Ve chvíli, kdy já teď zmáčknu tlačítko, vidíte, že mě jednotka začne zvonit. Já mám možnost ten hovor přijmout nebo odmítnout, nebo rovnou otevřít zámek. Řekne mi to, že dveře jsou otevřeny. Samozřejmě já na to VTOčko můžu nahlížet přímo, kdy si ho zvolím, můžu na něj přímo volat, případně můžu rovnou odemykat zámek, jak můžete vidět tady. Tady v tom menu zároveň můžete nahlížet i na kamery, pokud je máte v síti. Já doufám, že se vám naše dnešní video líbilo. Pokud ano, tak určitě sledujte náš YouTubeový kanál, protože tam chceme přidávat i další videa právě třeba i na toto téma a přeji vám hezký zbytek dne.